s černou kočkou a Kiloš. Takže představte se. Čauky mňauky! A dneska tu máme flašku. Takže Na to. Má místo. Točím první. Druhý. Třetí. Já nevím. Ale nesmí se nic špíhat. Takže Dané. Vidíš tamhle u té elektriky? To za tou elektrikou, to zelený? Tamto. Tu krabici zelenou. Jo. Na ní musíš vylízt. Nohama. Tam tu, jak je ta elektrika. Ne, Šoky to nedává. Tam jak je ta elektrika. Ale jak ne, se radši nosit. Hej. Jo. Jo. Na tu kabelej. Ale To ta kabery. elektrika je v tom. Tady je Kiloš. Leze na tu krabici. A už tam skoro bude. Jinak já vás taky můžu pozdravit, takže. Je tam! Jo. Čus lidi, čus! Takže já vás taky můžu pozdravit jako kameraman. A abyste mě poznali, tak jsem Kilo24, takže. Tady Kiloš už slez. Hej, pardon, já jsem to. Ne, dobrý. Takže ty mi dáváš úkol. Vylez na tu popelnici bílou. Ale to se nedá. To se nedá. No ale zkus si to. A nemusíš dávat. Ještě to. Jo, dobrý. Dobrý, slez. Dobrý. Já se to. Táči! Pojďte! Čená kočko, táčej! Já. On padlo to na mě. Jo. Jo, vy dva jenom. Ne, on se mnou. Ne. Já. Počkej. Já to dám znova. No, já ne. Já na sebe nemůžu. Ale já nebudu. Já jo. Já to klidně udám za sebe. Nemůžeš. Na popelnici to není. Takže pojď za mnou. Černá kočko, běž. Pojď, černá kočko. Ty vole. Nevadí. To dáme, pojďte. Potom je poslední točení pro černé kočky. No takže můžeš chodit tam jdem. Kam? Jenom dvě nohy, ale na tajce. A natáčí černou kočku. Nemůžeš. Takhle a ještě takhle. Nějaký. No a to já si tak ne, mě to strašně. No a čo? Koukám se kloužou. Tak fant. Ale až tam. Jo? Tak vracíme se ke stadiu, tak jdeme. Kámo, já jsem to udělal, vidíte to? Vidíte ty bucáky, vidíte Jo, ty vidíme. Jo, dobrý. Koukejte. Dobrý. Koukejte. Dobrý den, pojďte. Ruky. Co děláš, vole? Co děláš tady? Jdu já. Hej, more. Jdu já.
vylít. Takže... Ne, já jdu s ním. Ne. Nemůžeš. On mi dává úkol. Takže... Davide. To vystříhne. Tak, už to nejde. Ano. Sardinko 15, pojď za mnou. Čivák. Uděláš mi to, zamkneš mi to úplně naplno. Jo. Tam to vlastně. Pokus se vylíst. Až na špičku to dá. Jo. Aha, takhle. Pokusím se. Ale jako, já myslím na všechny čudu. Jo, no. Jo, stačí. Můžeš jít dolů. Za to, že jsi mi dal takový těžký úkol vylíst na tohle. Já dám taky. Kiloša! A Sardinka to zvládnu a jedinejc. Nebo zrali. Jdeme na to, jak to baví nám to. Takže tímto videem se s vámi loučíme, takže čus. Čauky mňauky. Ale busky. Čus lidi, čus! Čus lidi! Čus, lidi, čus. A tady máme reklamu, takže můžeme začít. Takže, tato šiltovka je kilo 24, jak jste si mohli všimnout, a bude za 70 korun. Když pod tohle video napíšete, že ji chcete, nebo jako, že ji chcete, tak já vám ji do pár dnů dodám, takže... No a to není všechno, takže jak vidíte, tohle hnědý, to je hovno od ptáka. Tady prostě seděl si na koloběžce, najednou bum, hovno na tom, tak to zkoušel setřít. No a jinak to tam není, takže tímto videem se s vámi loučíme a čus.